Dobrý den, vážení drazí, já vás vítám u dalšího dílu hry Darkness Dungeon. A my se dneska podíváme do Králičí hory. Už jsme možná byli minule, ale líbí se mi tady ta cetka. Pro vykradače hrobů 40% šance na dovednost světi. Plus rychlost, což je dobré. Což je velmi dobré. A máme tady partičku, velice pěknou. Máme tady vykradače hrobů, který si sám tu cetku vyzvedne. Těch nebohých prasat. Tady jsou prasata. Tam jsou prasata. V Králičí hoře jsou prasata. Je to možné. Neuvěřitelné. Hrdiny jsem v podstatě moc nejbavil, protože máme málo cetek. Dal jsem akorát našemu psovodovi Davidovi píšťal k obratnosti a odolnost vůči postihu. A ostatní utřeli nos, jak se říká lidově. Líbí se mi strašně moc rysy oulíka. Vidíte se na to. On trpí dyspománií, což je intenzivní bažení po alkoholu. Ale přitom ve městě nikdy nepije. Chudák. Je to chudák, přátelé. Takže je to střední mapa. Nemáme léčitele, pozor na to. Ale jdeme na to. Maximálně nám umře někdo ve hře. Což je rozhodně lepší, než kdyby to bylo v reálu. Vezmeme si hodně moc jídla. Jo, tak peněz. Lopatu. Vezmeme si radši ještě jednu. Bylinky, klíč. Kosti, dvě kosti, já na to zapomenu. Já to vím. A budeme svítit, protože tady náš Frantík. Nebo kdo to byl? Ne, Frantík ne. Kdo to je? Pak to je, ukaž se. Tady, David má minus 2 rychlost, když jsme ve tmě, takže to nechceme. A jdeme na to, já to nechci vidět. Máme teda prozkoumat 90% místností, což my určitě uděláme. Co bych autorům lehce vytknul, je dlouhý nahrávací čas, ale ještě to docela šlo. O, tak to je krásná mapa, ona je stejnoměrná, to se mi líbí. A já jim nebudu nic vytýkat, autoru, je to parádní hra. Se cítím trošku být masochistou, že to hraje, ale přesto je to skvělá hra. Kdo to řekl? Kdo řekl, že je skvělá? To je příšerná hra! Bože můj! Pojďme si najít nějaké oběti. Hned to bude, počkej. Neboj se vlka nic. Máme tady obrázek. František dostal obrázek, veď Františku dám. Ale prázdnou místnost. To je vždycky dobré znamení. Pochopitelně chceme také bojovat, protože já už tě musím léčit. To je blbec. Tak pojď ty. Vykrádat hrobu a nechá se chtít do pasti. A pozor, přesvítíme. Aby nám náš psovod nezešílel z toho. Je pak pomalučký chudák, tápe ve tmách. Tak máme zase dvě prázdné místnosti. Ale to nic neznamená. To může být taková lákačka. Najedli jsme se pochopitelně hned. Ježiš, máme jenom 17 jídla. Jste nenažraný, to je hrůza. Knihy, tyhle ne, to já nechci. To je jedině z rozmaru. Tohle vím. To je tato vodička, lahodná. Dostali jsme zcela nelahodnou zelenou tekutinu a smaragd, pozor, za 500 zlatých. A další místnost, přisvítíme, kolik máme? 36, to už je šero. A teď to začíná, ajaj, ta není příjemná skupinka, ale jsou překvapeni. Já jsem tady vzal vykrádač hrobu. Ano, útok na dva. Já to mám rád, když je to navíc lidí najednou. Prasátka v Králičí noře. Ne! Psovode! Davide! Bezvěrec. Ti dám bezvěrec. Co ty je? Ty je otrávíš. Snětí. Jenom jednoho. Za dvě jenom. To nemyslíš vážně. Pojď! Ne! Dvě postavy a obě únik. Tak dobře vám tak. Bolesti žaludku, dobře ti tak.
kdybys útočil. Musí být efektivní tým. Jak je to řečeno v jednom nejmenovaném filmu s Tomem Cruisem. Jsme efektivní tým. Ano, jistě jsme. Takže kolik? Dvě poškození. Ježišmarja, už to začíná. Přátelé, Darkness Dungeon v nejlepší formě. Kousni ho. Kousni, počkej, to máš krvácení. No plus 15 poškození stvůra. Ty seš stvůra. 6 bodů, no to je bída, ale. To je bída. Tady sekáče přetáhni řetězem, ať ví. No máky řetěz, ale pěkně, podívej. Zvracení. Kam na to chodíš? Jenom 10, to zvládáme, to je pohoda. Plus 5 únik, plus 2 rychlost, pro všechny. A nebo útočit. Zkusíme taky trošičku buffovat, trošku posilovat. Za 6. Tam máme tu léčitelku, pozor. A nevypadá dobře, ale... Ne, zase únik. Proč? Proč mi unikáte? Ale těch nemocí je tady hodně. Jak je to možné? Tazovým řetězem. Za 3 jenom, ale počká, ty umíš omráčit. Omráčení, ano. Ty už tohle dohryzni, prosím tě. No, konečně. Na tebe si vychutnáme, Miško. Pojď. Jedna do palice. Tak. Vydržíš rána, lehochu. Ještě řetízkem pěkně. Tak. Zase omráčení. Lehochu. Kolik ty máš na tom omráčení vůbec? Počka, počka. 100% jenom. Ty máš obranu 65? Tak se nám to povedlo docela dobře. Tak dáme mu ještě sněď. Nedáme. Nedáme mu sněď. A tak mu dáme ještě jednu. Tak je to. Výborně. A dalších 500, 200, 300 tisíc. Tohle nechceme. To já nechci. Tohle vypadá pěkně. A další souboj. Hned. A zase překvapení. Ale musíme je vraždit hned. 4, 6, to je pěkné. Ty prosím tě, utoč jenom na jednoho. Tak. Máš málo života poměrně. Oulí, který se jediný může léčit, tak ten má života dost. A co pak, Františku, vymysl něco. Výbor, ty jsi to hezky vymyslel, ne? Ty jsi to hezoulinky vymyslel. Hryznutí, proč toho... Nechte toho psovoda. To jsou mírumlovní lidé. Mají hezké pejsky. Zabijáky třeba taky. Otrávit a pryč. Ne, jak to odolnost? Neznám s tou odolnost. No, hezké vítězství. Ano, už to máme kam dávat, ale... Co my teď budeme dělat? 250, no potřebujeme to. Co vyhodit? No ale my tě potřebujeme... léčit, no přece teď budeme kempovat už. Prostě budeme léčit. A my potřebujeme peníze, Já se nechce tak nic vyhazovat. Oh, nerad. Tak kolik nám to ještě zbývá? No poměrně dost. Tady to bych ještě prošel a tady bych se někde zakempil. Pokud ovšem nám to... No podívej, vykážeš hrobu má už kolik stresů? 68? Takhle ne. Máme tady pavoučky. A jsme lehce překvapení, je to teda překvapilo určitě. Ale oni dokážou být nepříjemní, ty pavoučci, mě podají nevině. Tak ty nám přidáš něco. Únik a rychlost. Ty můžeš už vraždit, ale toho nezabiješ. Já vím, že to můžeš, že můžeš někoho obráčit, ale... Jdeme radši vraždit. Jo,
označení, omráčení. Jasně to víš, ještě tam něco přidej. Takže, dvou jsme se zbavili, ale teďka ten zatočí na Oulíka. Ten uniká. Oulíka uniká. Oulíku neunikej. No ty taky neunikej, ale ty vůbec neunikej. Neexistuje. Tak sněď, sněď 20, 25 a 20. Síť, kousnutí, plivnutí. Plivnutí nechceme. Oni mají furt odolnost, jak je to možné? No to ještě označ to víš, že jo? No, to bylo málo. Kolik má postih? Odolnost současně ti nám padá někam do záporných, ne výšin, ale nížin. Tak tady je. Omráčený, ne-li uhranutý. Tak počka, teď zkusíme tohodle. Tak, výborně. A co ty? Přesnost. Taky pro všechny. Tak to zvýšíme. Ještě bude hrát tady... Ne, Oulík. Výborně. A tak to je pěkný zápas, tohle se mi líbí. A žádnou odolnost, nechci to vidět. Sněď. Máme vyhráno. Tak to je poměrně hezký souboj. Máme plno, pojď. Jsme tady pejskovi. Ano, mám tu kos, já to opět nevyužívám. No, zahodíme 250, to zvládneme psychicky. Tak, Františku dopředu, neskávej sám tam vzadu. A pojď otevřít tu truhlu. To je pěkné. Materiály potřebujeme, máme tam málo materiálu. Je. Tohle už jsme vypotřebovali, sycenou vodu, takže to jen tak sebereme. A máme tam kořist. My jsme kořistníci. Pra zahodíme, když nerad. O, pozor, přitopit. Přitopit. Tady naprosto ironická mi další pochodeň. Nám to asi měla připomenout. Tak a co uvidíme tady? Další souboj. Ajajaj. Tohle dokáže být nepříjemný. Střelec zádu. Hed na něj. Ne, na střelce. Oprav ho. Zkaž mu den. Tak, výborně. Za tři, jo. Já to fakt nechápu, jak proč jenom za tři. Ty máš malé útoky. Františku, máš velice malé útoky. Dělej s tím něco. Aspoň trošku sněti. Tak. No a... Mohli bychom se zbavit prvního protivníka, je to tak? Ano, výborně, první je za ná... A teď jsme si spolkli jazyk, přátelé, máme tady první kritický a velice pěkný tedy, za 15. Ale únik, naštěstí, já jsem čekal ještě jeden kritišáček. Se zakuckal málem. No pojď, dej Františka dopředu, ať ví, co to je smrt. Tohle si léčíš sám. Tři. Dáme ti ještě jednou. Doufám, že se nám otrávíš, ano. A ještě nezemřeš, ale tak počkej, teď už zemřeš, viď? Ale hochu, Františku. Ty nám zemřeš. Se trošku vyštrejchnu za 8. Asi už máš strach. Ale hele, teď ho zabije. Za jedna. Ale o pozor, krvácení. Takže já jsem určitě vyhodil obvazy. Jediné obvazy široko daleko. Otrav ho sněď, tak. 4 poškození. Ještě krvácení. Podřezávač, a ti dám podřezávač. Koukou si pojď hajnout. Omráčíš ho? Oulíku, omráčit. Výborně. A už v podstatě není co řešit, ale... Co mi tady s Františkem? No určitě, na prahu smrti. Ještě bys mohl taky umřít třeba. Co tomu říkáš? Pouze pro zbojníka. A my zbojníka nemáme. My hlavně nemáme jídlo už. Tohle to nebude dobrá mise. Tohle to dopadne špatně. A my musíme zakempit. Já to říkám.
Jebjorn, ani jídlo nebudeme mít. Ajajaj, to bude špatné. Pojď, budeme léčit. Za 7. Za 5. Za chvilku budeme úplně bez bodů. Máme ještě 6. Tak s tím se dá něco dělat. A šance na průzkum by nám pomohla. 4 souboje? To si dáme. To si dáme. To by nám totiž mohlo pomoci. Snížení stresu. A jsme bez. Ještě 2 body, ještě 2 body. Snížení stresu o 20. Máme nějakou nemoc? Máme tady nemoci, máme tady vzteklinu. Tak to chceme určitě se zbavit. Ale počkej, kdože měl tu další nemoc? Záchvaty. Oh, no tak ty určitě. Počkej, cože mám dělat? Já jsem to nevzal. Tak, zvláštní nápis. Trochu čmuchání v lepší náladu. A je, hochu. Podívej se mi do očí, chlapče. Co tam máš lahodného? Neviděl jsi nic? Cítíš sílu energie? No, tady asi v tom kyblíčku, jeď tak. V táboráčku. Tak počkat. Klíč nemáme, takže to otevřeme jen tak na past. Výborně, krvácení, to mám rád. Tak a průzkum. To je to, co by nám mohlo pomoci. A máme tady... A my to bineme do toho. No, ježiš, 3 čuňáci, tak vy jste teda, co se sešli, ne, někde tady, upomejí. To ví, že jo, máte velkou rychlost, co? Jo, jasně, další nemoc. Závrat ještě k tomu. Kritický za 12. Davide, ty jsi můj člověk. Nechci být povrchní, ale je to tak. A pojďme zabíjet. Za 4 a mráčení, výborně. Co ty nám můžeš, Františku, kromě toho teda, že já to nemůžu říct, co bys nám mohl, ale tyjo, ty bys nám mohl netrefit se. Zvracení. Trochu, ty už budeš hotový za chvilku. Můžeme vás, no. Trávit vás moc nemůžeme. To tě posune dopředu. Ne, dostaneš přesnost. Tak výborně. A oh, za 9. Tome. Tebe si budeme brát častěji. Ty vůbec nemáš špatné schopnosti. Jsme teda ještě neužili oulíka naplno. A možná bychom měli, protože za chvilku budeme mít vážné problémy se stresem. Vedle, ale Franto po druhý. To už trošičku. Já vím, že máš pásku přes oko, ale že tvoje periferní vidění je na tom hodně špatně. Pozor. Nevšední kniha zuřivosti. Počkej, nevšední to si ty jako. Ty jsi z Ruda, počkej. Jo, to je nevšední cetka, pochopitelně. A je pro kohokoliv, ale... to nevypadá špatně. Komu to dáme? A ty tady máš dokonce nějaké cetky, hochu. Mě trošku uniklo. Odolnost vůči seti a krvácení se sníží, ale o 10% jenom. Dáme to tobě, ty máš méně života. Kdybys to mohl využít. Jsem si tady bedínku. Tak máš kladívko, hřebíky, pač to tak. Cože, obraz jenom. No, nebudu kvůli obrazu tady ničit. Ale ty obrazy nám unikají. Přátelé, my potřebujeme obrazy. Potřeba je brát, dokud jsou. Já vyhodím proti, je to zase budu potřebovat za chvilku určitě. Já to vím. Světla máme dost.
prázdná místnost. Další prázdná místnost. Ten průzkum nám velice pomáhá. Sáček je prázdný. Past. Určitě David má největší možnost, nebo schopnost likvidovat pasti. 50. 60. Pozor, měl 60. Vykradači. Tomáši. Nádhera. Nádhera. Přitopíme si. A další průzkum, pojďme. Tak, to je ono. A tady nevidíme, tady nevidíme. Ale my bychom to mohli nechat za sebou. No, no. My vlastně budeme mít ještě jeden průzkum, myslím. Jestli se nemýlím. Pozor, ukaž, co, musím to vidět. Pojď se podívat, pojď podělej. A nakazil ses. Mokrý kašel. Hochu, hochu. No to máš teda blbost. Se nemůžeš trošku oblíknout. Víš, jak chodíš? A hlavně, že máš volánek tady pod krkem. 50% vůči přesunutí máš sníženou odolnost. Hochu, ty seš vyřízený. Ty já za chvilku musel do těch podzemí chodit sám. Takže jste úplně vyřízený, hoši. No, to víš, že jo, no, 30 soubojů, nazdar. Ani tam nepůjdu. Víš, jaký má nožičky, pojďte se na něj. Jak cupita. Ježišmarja, vlastně ponožky aspoň. Pytel je prázdný, mám čím dál větší radost. Všechno je prázdné. Všichni dostávají nemoce. Pojď, vykradači, pojď to vzít. Nevzít, neber to. Znič to, ne, aby zbral pas. No ale prošli jsme poměrně dost místností. Naši hrdinové stále žijí. A máme to tady, máme to v kapse. Přátelé. Aha. No ještě jeden hlad a v kapse to nemáme. Přitopíme si. Jestli nás nepotká ještě jeden hlad. Což je dost dobře možné. Protože víme jak... Ale pozor. Pozor, já si to možná pletu, ale... No, no, to je ten buff, to je to posílení. To už nám nechá k ničemu. Pojď ještě tuhle tu past. Tak. Naštíme tohle ty dvě místnosti. A už mám se tendenci a nutkání jít sem dolů. Jo takhle, nám stačí dokonce jedna už. My nemáme jídlo, ale co když od nich budou chtít jíst? Nebudem to dráždit. Vrátíme se do vesnice. Pokud tam bude krátká mapa, tak si ještě dáme. Nevšední. Opět. A vykradač hrobu, to hned mu to nasadíme. Že bude chlapec asi ještě jednou. Ale ty nemoci ty nám tady dali zabrat. Taký ten materiál, klasika. Teď uvidíme, co dostanou za rysy naši hrdinové. Druhý dech. Výborně. David. Strach z lidí. A to mám taky. Ježišmarja. Mínus přesnost. Rezus lidská. No, to není dobré, to si hochu. Co to? Ona šla na flám? Proč ne? Ani se nevracej. Jo, nejsme za masochismus, tak jde na flám. No, tak to je úžasný. Horský průvodce a nomádský povoz se nám odemyká. Tady si můžeme změnit naše skilly pro kempování. Pochopitelně za peníze, ty pochopitelně nemáme. No tady máme, aby jsme si mohli trošku poslintat, tady máme velmi vzácné a vzácné cetky, které si pochopitelně sice dovolit můžeme, ale nic by nám nezbylo. No tak se ještě podíváme. Jestli tady nebude nějaký ten dungeon. A máme tady bose už. A máme prvního bose. A já to věděl. A co to je? Prince vepřů.
No já rozhodně půjdu ale k bossům, až budou mít hrdinové na druhém levelu. Až bude nějaká partička. Tady máme Toma. Koho máme ještě? No Marie pochopitelně flámuje. A Petra jedničku. Ale toho k bossu je nepovedeme. No takže ještě lepšíme tady pár hrdinů. Hlavně peníze. Potřebujeme peníze, peníze. Já vím, že to je omílané téma. Pořád dokola peníze, ale my je potřebujeme. Jestli najdeme nějakou krátkou mapu. Ale taky bych se nepěl do zátoky. Máme tam nula. Nultý level. Máme tam žádný postup, takže... Takže se tam půjdeme podívat. Ale s kým? To nemohu říct. Štěpo. Štěpo, ty to zvládneš. Budeš na druhém levelu, až se vrátíme. Brita to nezvládne, viď? Ale tady Britu dvojku, ale na nule. Ale pojď, pojď. Oulíka mne jsem se te, že ne? Ne. Ty máš nemoc. Jsi vzteklý. To má spousta lidí, z toho si nic nedělej. David, já vím, že ty máš ty schopnosti úplně k ničemu, ale... Že jsme pochopitelně mohli nějakou koupit. A střežit spojence, to ne. To léčení bychom ti mohli dát. Ale ty máš zase nemoc ještě. To nám nevadí, to nám teď nevadí. Počkej, počkej. A máme jako do zadních pozic. Toho Toma dáme, ale... My jsme spíš měli využít Irenu. Irenku využít trošičku. Takže... Co jsem to chtěl udělat teď? Chtěl jsem otevřít schopnost... Davida? A to léčení. Jože, já jsem si to nevšiml. Za tisíc. Ne, to jsem nechtěl dát tisíc. No... Tak já si to nahraju, ne, to vlastně nejde, takže nic, no, tak už jsem to koupil. Hochu, ty jestli umřeš, tak to nebudeš mít lehký se mnou. Jaké máme tretky, máme něco pro... Malomocný, tady má nevšední tretku. Cetku. Tak mu ji dáme, pojď, kluku jeden. Irena. Odolnost vůči nemoce, no to jsem nedal předtím a... Jak to dopadlo? Ochu, tobě dám proti nemocem, že ty už jsi zrychtovaný. Já bych tam dal toho vykrádače hrobů, ale... Co místo tebe? Že už má druhý level. Potřebuji povyšel ostatní. Ne, pojďme takhle. Jo, přežije, vyhraje. Jaká tam je cetka vůbec? Muž ve zbroji, plus 4 únik a nějaká ztráta na odolnostech. Tak pojďme na to. Zátoku nemusím moc, ale to se... Já jsem vlastně nepoužil ty kosti předtím. Tyž to je nemoc. To je nemoc. Nemáme léčitele, léčí se akorát David. A to ještě s bídou. To je hodně jídla, hodně jídla. Lopatu. Tři lopaty. Bylinky, aspoň... Ježiš, počká, to je moc. Troje nám stačí, jeden klíč. A... Ne, já to nechci vidět. Jdeme. To já možná víc... Já jsem utratil víc, než tam dokážu vydělat vůbec. Slídil z chapadly čeká těsně pod hladinou. Kultu. A zase se nám tady ukázala mapa, která je odkrytá. A máme vybojovat 100% bitev v místnostech. No dobrá. Tady máme, jajaj, tady dvě lopaty použít. Jak to uděláme? Když půjdu takhle, tak použiju obě. Takže půjdu sem, nahoru, doprava. Nebo ne nahoru, ale doprava jenom. Tady máme past. Tak kdo z vás má víc? Tentokrát je to opravdu David. Tak odzbrojení. Tento pytel už je prázdný, hochu. Hochu. A bude tady souboj. Au, to bolí. A jej. Tady je tohle ten
epileptický strážce. Já vím, že to je pelagický, ale... A je, už to začalo. Kolik máš rychlost ochů? Chlape! 6! To ne snad. Máte hodně velkou rychlost. Tak a koho sekneš? Tady tu medúzu, ta je taky nepříjemná. Ohohoho! Brito, dvojka! Podívej na ní. Nule jsme ji vzali a já jsem se někde podíval na tvoje... Zabiják zvířat. Zabiják nesvatých. A vy jste zvířata, předpokládám. Vy jste nadpozemští. Wow, wow, wow. A ty máš 5% ke stavu poznesenosti. Jo, ty máš tu touhu po penězích a egoismus. Strach z lidí nám nevadí. A toto jsem se... Oh, ježiš, já jsem se na to nepodíval. Ještě jsme šli sem. A ty konzumuješ tolik... Mhm. No, chlape, se mi nelíbíš vůbec. Tak co si vyberem, stres nebo útok? Útok. Jaké to malé poblouzení nám nevadí, ale... No, ty nemáš ideální schopnosti. No nic. Tak zkusíme sněď. Výborně, ta se chytla. A ty ho budeš chránit, jo? To o tebe není hezké, chlapče. A za 8, za 8, ale škoda neumře. Já vím, mám je. Poškozovat trošičku jinak. Unik, unik vedle, výborně. Ještě jednou. Jo, to vlastně dostane tohleto. A to nevadí. Naopak. Ty půjdeš? Ne, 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 on unikl. Hochu. Takhle zajímavý souboj, plný úniků. Počkej, počkej, takhle. Tak, to je ono. A už máš poškození 5 a ještě jednou by to chtělo. Počkej, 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 základní přesnost 95, mám poškození minus přesnost. Takhle útok na jednoho. Za 3 jenom, to jo, má tu. Má tu ochranu 58%. Pochopitelně krvácení, poměrně dost velké. Je poškození po dobu tří kol. No to ještě budeš léčit, no to víš, že jo. Výborně, potřeba, takhle ano, ochraň ho ještě chvíli ho chráň. Krvácení, tak. Ochromení. To by se nám taky mohlo hodit, ale... No ty taky nemáš ideální. Četlo, to používáš z prvního místa, aha, aha. Můžeme tě ochromit, můžeme. Tak, Štěpa zautočí. Minus 20% poškození, minus 5 přesnost, no prostě takhle klasicky. Bohužel za 3 jenom, to se nedá nic dělat. A za 9 krásně. Pozor, je po něm. A po tobě taky, takže výborně. První souboj dobojován. Kdyby ses mohl léčit. Přidat rychlost, poškození. Určitě. Určitě. A snížení stresu. Pro všechny. Pojď, pojď, sniž to. A proč nejí, proč nejí? Zařvi na něj pořádně. Trošku vylekej kluka jedno. Nebo to je holka. A to bude kluk, on to má tady ty... Někdo to má níž, on to má takhle. A 2 za 12, Štěpa si trošku povyrazil. A tohle se používá lopata, to vím. Tak jsme si na ní vydělali. I na tu druhou. No. Pozor, já musím asi přesunout... naší Britu dopředu, protože to má tu schopnost, kterou používá na prvním místě. Ono má ten debuff, nebo to snížení poškození a úniků. A ty Ireno, ty seš vyřízená úplně. To ani mě nebude mrzet, když umřeš. Pojď, klidně, klidně stej, rozdej se smrtí. Tak, tady máme kus lodi. Tohle nevím. Tohle nevím stále, jak se to používá.
Zděsíme důsledky, no tak to vůbec si to nezajímá. Vůbec si to nezajímá. A jdeme smrti vstříc, přátelé. Tak. Tohle je nepříjemný, má ten mečík. Oni jsou nepříjemní všichni, to co si budem povídat. Zatím trošku stresu. Co vy, jakou máte rychlost? Taky budete hrát? Oni mají docela vysokou rychlost, tady by se hodilo snižování rychlosti. Za 7, no to je ono, to je přesně ono. Za 7 to je moc. My je musíme zabíjet. Tak, ty by se mohla nakazit. Jedenka, no, no, půl na půl, tak. Ne, a nám to sníží, ale... Jej, to je špatné, bez efektu a... Kras! Štěpo! Okětní disky musí opadat, no tak to rozhodně. Nevím, jak to myslíš, ale... Ale rozhodně musí opadat. Nějaké přirovnání. No nejsou okětní lísky. Volání hlubin, jasně to víš, že? Posil ho, no. No, my se oni se navzájem posilujou. S taky ho posílit sám měl sklid. Za 6? Ale málo, to je málo, holka. Já tam se útok na oba nebo na, na oba, protože potřebuji přisunout blíž. Tak, tak, pojď, pojď. Dostaneš krmení, pojď. Do zobáčku. Tak další souboj. Výborně. No, moc jsme toho ale nedostali. Tak další průzkum. Tohle by nás víceméně nemuselo zajímat, ale podíváme se na tu vzácnost, která se tam povaluje v prachu. Nebo respektive možná... Ne. Proč to děláš? No to je cool machination, ale... 12 kol? Minus 5 rychlost a minus 20 únik? Kde to jsme? Tohle nejsou slavy hypermarketu. Wow. Přisvítíme si, aby nás nepřekvapil nějaký náhodný souboj. Tam byl východ. Já mohl jít pryč. Mohli jsme to mít za sebou, co? Pojď, tebe trošku nakrmíme, chlapče. Jestli v tomto dungeonu nepoužije kost, tak končím s touhle hrou, protože to by bylo do nebe volající. Nevšímám si toho artefaktu, nevšímám si... Počkat, kdo je to jí? Kdo jí víc? Nebo se mi to zdálo? Nebo to bylo jinde? Ty ne? Strach z lidí, ano, to už víme. Jedných ze stresu. Ty... Stres nad 50? Kolik máš? Ne, on má 50. To je blbec. Jak chceš hochu? Hochu holka. Jsi pěkně tlustá, uvidíš, za pár let. A na stres se nejmlouvej. Máme všichni stres dneska. Kam se podíváš? Truhla oblená svionožci. Lopata? Ano, výborně. A dáme... My jsme otevřeli lopatu a dostali jsme lopatu. To je neuvěřitelné. Tak, výborně, odzbrojení. Vidíš, takhle se snižuje stres. To měl nechat odzbrojit. No, ty by si zešílala, viď? Tak, seberme a prchejme. A spě. Hle, dělám něco, frajere. Zachovej klid. Ty zachovej klid. Takže tady bude souboj. To víme. Protože jinde... A? Pozor, pedna. Já hovořím a nezbíral bych nic. Bustu. Tak co tady bude? Ajej, ty jsou nepříjemný tyhle. Oni mají velkou rychlost. Ajej, teď to bude ubývat. Za 3 to jde. Má tu halapartnu. Počkej, teď, pozor. Koho dřív? Za 6. A pojďme někdo hrát. Ne, ty ne. Za 5. No, oni mají větší rychlost, to neplatí. Tohle neplatí. Únik?
Neustále nám někdo uniká. Tak ty ho tady otrav, aspoň. Výborně. Útok na 2-1 musí zemřít. Nezemřel! No, tak to není příjemné. Ty hraješ po druhé, v tomto kole. Došlo k něčemu. Za 9. A teď, ano, za 8, výborně. Ale ještě není... Zkus na ní zautočit. Za 8, co to je za útoky? Si ze mě děláte srandu. Na všechny 3 zautoč a trefit. Tak. Ty zemřeš, zemřeš. Ty zemři. Tak, to je správné. No a ty by ses mohl. Nemůžeš se léčit. Snížení stresu. Měl jsem mu dát tu obranu hned. Určitě mu ji dám před příštím zápasem. Vylečíme stres. No. Ještě kousek. A budeš pod 50%. Oh, safír za 1000. A ještě 500 zlatých. No ale musíme léčit. Já si musím nechat 5. 5 jídla, protože tady ta mrcha nenažraná sežere 2 kusy jídla. O další! Pozor! Nepojem dneska s parádou odsud. No, čekal jsem ještě scouty. Tady se ještě můžu mohou potkat a taky, že potkali. Minimálně dva souboje, minimálně jeden, teďka už druhý souboj, blablabla, jsem se o to zamotal. Tak to bývá. Tak to bývá, když se člověk říct hodně věcí najednou. Akolitka, rozkošná, že? Slané dlouhnutí. Slané dlouhnutí, četl jsem to dobře. Na všech, ne, na všechny 3 útok, ne? A je navyšování stresu. Ach jo. Takže na všechny 3 zkusíme. No, je to slabší, ale... Já krvácím, no, to víme. Nemusíš upozornit. Kdybys mohla umřít. Rozhodně. Slow death, ale... Krásně štěpá. No ale toho života máme málo. Možná ani z parádu nepůjdeme pryč. Kdo ví, jestli to vůbec přežijeme. Kritický za 11. To dneska už po druhé, Davide. Jestli se nemýlím. Ale ty budeš vlastně léčit. Jedno poškození po dobu 4 kol. Tohle zvládneme, tohle taky zvládneme. Musíme léčit štěpu. Já vám tady mohl vykrvácet velice snadno. Bych potřeboval to jídlo. Mám to risknout. No a bez jídla bude poškození, pokud budou chtít jíst. Už jsme to mohli přeběhnout, ale už pojď. 3, tobě 2, drahokám. Jo, to ještě kus je. Ej, lopata ještě jedna. Jídlo. Ne, proč tolik bylinek? Pojď. Uklidňuje ti mysl, výborně. A teď už je to vlastně jedno, jídlo nemáme. Tak, oj, tak tohle nepřežijem. Tohle nemůžem přežít. Otrav je, všechny otrav. I tu truhlu otrav, to je jedno, prostě to otrav všechno. Ne, my musíme snížit ten fyzický postih. Fyzický útok nesmí být. Stresu může mít kolik chceme, ale... Kritický zadání cení. Nemachruj. No už to tady. Na Britu všichni. Na 7. Co ty budeš vymýšlet? A je. Už to začíná. A to by nám nemělo vadit, že zasáhneme oba dva. Tak, to je ono. Bariéra, no ty se budete tady navzájem. Ještě ty bys mu dá hemu a tak zešílíte z toho.
ty umřeš? Řekni, že ano. Jsem si nevšiml. Ten zemře, výborně. A ty máš 5. Otravíme tě ještě jednou, doufám, že to ano, vyjde. 8-9 bodů. To je pěkné. A jo, ty ho vlastně chráníš, a škoda, že ještě nenačal krvácet. Tak ještě si pojď jenom zabránit, tak. A zůstaly mu 3 body. A diskový řez, ajaj. Za 2? A? Odolnost, výborně, my to ještě přežijeme. Pojď ještě, na toho už ti nechci sekat, ale pojď, dej si obranu. On bude úplně bez stresu, to je fantazie. Diskový řez, taky kosmodisk, ne? Nebo co to máš? Na schranou. To jsi gently. Stres vylečíme. Máme na to, jsme takový frajeři. To zvládneme. No, po těch 3 bodech to není žádná sláva. Ty zemřeš, a mi to je docela líto, protože já bych radši zabil tohohle prvního, no. Ty zvyš poškození. A ty efektivně. Aha. Tak to pod pojmem efektivně si představuju úplně něco jiného. Děvče. A záměrně říkám děvče s F. Takže děvče by bylo pro tebe příliš hezké. Vyléčíme štěpu, který by mohl zakončit to naše trápení. Pojď, štěpo. Tak, to je ono. Šlo to jak po drátkách, máme hodně peněz. Máme hodně všeho. Já jsem nepoučil. Přátelé, já asi končím toto s... Ne, to nemůžu skočit z serii. Já jsem to zase nepoužil. Počkej. Truhlu si otevřu. To je nemoc, já jsem nepoužil kost. Ježiš Maria. Jdeme domů, já už to nechci vidět, tu kost. Já nevím, jestli to dělám záměrně, jestli to ignoruju kvůli, aby to bylo obtížnější, nebo já nevím. Ne, pojďme, nemám čas tady čekat, až tady vyskočí 50 erbů a 6 listin a 8 obrazů a 20 000 kamenných soch. No, tak. Tak máme tady další dvojku, a to je Štěpa, ten je celé v kondici. Ve středu, že. A to je pěkné. To by se hodilo zrovna tady v zátoce, kde většina těch rybích nepřátel nenávist k lidem. No holka, ty to budeš hodně zostra. Hodně těch ryb má vysokou rychlost, takže tady to by se tady rozhodně hodilo. Takže se podíváme do vesnice, co se nám tam stalo. Marie se nám vrací z flámu, holka jedna. No jo, to seš hodná, že jsi taky přišla se na nás podívat. Já nevím, co s tím bosem. Psovot, velmi vzácná. Ale co to je za mínus tam? To je ošklivé. No nic, já to dneska už ukončím, protože jsme dali 2 dungeony a to zase bude kolem 40-50 minut, těžko říct. Takže vám děkuju za zhlédnutí a těším se u dalšího dílu. Takže se mějte a čau!